Pohádkové masky, nápaditý program a hlavně skvělá nálada charakterizovala maškarní ples uspořádaný v prostorách místní restaurace v Kravařích. My jsme rádi, že na naše akce celkově chodí dost dětí i s rodiči. Snažíme se, ať akce směřujeme hlavně pro rodiny s dětmi. Není to jenom program pro děti, ale zahrňujeme do toho programu i soutěže nebo hry společně rodiny s dětmi nebo rodiče s dětma. Vše se konalo pod taktovkou Centra volného času, které zvolilo pro letošní rok tečkované téma. Je to maškarní bál v beruškovém duchu, takže dneska děti přivítají berušky, samozřejmě i s klaunem, a na děti čeká zábavný, soutěžní a taneční program s beruškami a klaunem. Na jednom parketu se sešly andělé s piráty, ale také princezny s klauny. Zároveň také nás čeká vystoupení zájmových kroužků Centra volného času. Budou to taneční kroužky, street dance, hip-hop, latino hip-hop, color candies a majoretek, takže se máme na co těšit. Tento ples je díky pořadatelům spojen s bohatým kulturním programem a nápaditou tombolou. Vylosujeme samozřejmě bohatou tombolu a všechny děti si mohou teda i s rodiči zakoupit losy a vybrat si potom, co se jim líbí z naší bohaté nabídky tombolových cen. Skvělá akce. Každý rok tady chodíme s holčičkama, s dcerkama mojima, jsme spokojení. Ne, tak my jsme poprvé a jako líbí se nám to, no. Mají to hezky připravené a vystoupení je moc hezké. Super, já si myslím, že je hezké, že dělají takové akce pro děti a my jsme spokojeni. A chodíme každým rokem. Za přípravu celého maškarního karnevalu chci poděkovat všem pracovníkům Centra volného času, našim dobrovolným pracovníkům, externím vedoucím, protože stalo to určitě dost času připravit celý program, ceny, tombolu, takže všem moc a moc děkuji. Zpravář Markéta Jeníková.